Ano. Ano. Ano, viď. No, radost. Radost. Radost pohledět. Už můžem umřít. Snad ještě ne. A to jsme ještě mali. No. Tak máme strach, na co se bude ptát, spíš podle mě. Každopádně... Já strach nemám. Nemáš strach? Ne. A co, když se bude ptát na něco nepříjemného? Tak odpovíme. Nepříjemně? Normálně. Pravdě. Uvidíme. Jo, něco takového, na co bychom se chtěli zeptat, určitě je. Každý. Já bych se ho zeptal jakoby celkově na rodinu. Z jakých byl poměrů, vlastně to tak jako je trošku vím, že ještě skrz jeho bráchu Ivana a takhle znali se s mojí mámou, s naší mámou, že byli spolu na škole. No, to tak jako, to by mě zajímalo, jaký byl. To by nás zajímalo, jako. Každopádně já jsem na tady to hrozně blbá. Já vždycky, když někoho nového potkám, tak mě hrozně blbý se na něco ptá, protože mám pocit, že mu furt lezu do soukromí. Takže já bych se asi neptala. Ne, tak spíš jako... Tak u flašky vína by to šlo asi samo. Člověk nechce jako utravovat, takže já nevím. Když bychom se dostali jako do pohody, tak na cokoliv. Tak proč ne? Ne, vůbec. Já se strašně těším, my jsme spolu vlastně s Filím ještě nebyli v žádný takovýhle talk show dohromady. No. Takže to bude hrozná sranda, podle mě. No, anebo taky ne. A nebo se rozhádáme, že se nikdy neuvidíme. Ne, to se uvidíme. Tak já vám děkuju a děkujeme.